Zdravím vás, milí přátelé a kamarádi a vítejte u dalšího unboxingu Deskofobie. Dneska bych se s vámi rád podíval na tuhletu čupr novinku s názvem Tiletum od vydavatelství Board and Dice, která bude mít zanedlouho svou premiéru na veletrhu Spiel Essen. A jak můžete odhadnout už z prvního písmene titulu, jedná se o novou hru od Daniela Tašínyho, který tentokrát si vzal za parťáka svého starého známého Simone Lucianiho, Dělali spolu například legendárního Culkina nebo dvojici her o Marku Pólovi a přináší nám společně tuhletu novou eurovku. Oproti dřívějšímu tématu Mezoameriky a starobilých civilizací se tentokrát podíváme do středověké Evropy a z titulního města Tilétum, což je dnešní Tilt v Belgii, budeme v roli kupců pořádat takové turné po Evropě za bohatstvím a slávou. Krabice je to pěkně těžká, podíváme se na druhou stranu, ještě než to otevřeme, co všechno by nás mělo čekat vevnitř. No, vypadá to opravdu, že tam toho bude hodně, píšou tady 80 dřevěných komponent, přes 350 kartonových dílků, 20 kostek a mnoho, mnoho dalšího. Takže to vypadá opravdu parádně. Zajímat nás zároveň také bude, co tahle hra přináší nového. Daniel Tašiny mývá občas takovou tendenci recyklovat trochu své mechaniky a přenášet je z té jedné téčkové hry do druhé. Takže jsme určitě zvědaví na to, co bude originální a nové ve hře Tiletum. Já už to nebudu dál zdržovat, pojďme se podívat dovnitř, co je pod víkem. Tak, jako první tady na nás překvapivě nevykouknou pravidla, ale zatím nejdříve sáčky s dřevěnými komponenty v hráčských barvách. Jsou tady docela neotřelé barvy, které určitě v té hře vyniknou. Dále je tady pytlíček s kostkami, které naopak mají ty barvy takové tlumené, pastelové, což se mi docela líbí, vypadá to hodně dobře. Jediný, co by mohlo nastat, co by mohlo být jako problém, že tahle ta světle šedá a tahle tmavě šedá by při neúplně kvalitním osvětlení mohly vypadat podobně. Dále je tady pitlíček s kartama, ke kterému se dostaneme později a jeden velký plátěný pytel, ze kterého pravděpodobně ty kostky budeme tahat. Pak tady máme pravidla. Jsou tady dva rulebooky, jeden standardní a jeden na solomor, což je zajímavý. To jsme ještě snad nikde moc neviděli, nebo rozhodně já ne. Takže soudím z toho, že ten solo mod by asi mohl být docela výživný, když má samostatný, samostatnou knihu pravidel. Nicméně, pojďme se podívat teda na tu knížku těch pravidel. Je docela, docela objemná, má tady 30 stran. Nicméně, jak už bývá zvykem u her od Board and Dice, tak předpokládám a myslím, že se nebudu mýlit, že velkou část tady zabírá jednak přehled komponent a vzadu, no jasně, rozsáhlý appendix, který vysvětluje vlastně všechny ty dílky, všechny ty komponenty. U některých byste to asi ani nepotřebovali, ale je hezké vidět, že autoři si dávají tu práci a snaží se vám tu hru opravdu maximálně zjednodušit. Každopádně ten, ten rulebook je velmi dobře strukturovaný, tradičně po vzoru Borten Dice spousta příkladů, spousta obrázkových diagramů, pečlivě vysvětlená příprava hry. Jak se to hraje? Samotný popis jednotlivých fází hry. Hraje se to na čtyři kola a jednotlivé akce v detailu. Pak je tady ještě kapitola o tasks, což je, jak jsem pochopil, v podstatě jenom jiný název pro volné akce, které můžete dělat ve svém tahu. A popisek těch jednotlivých typů dílků a samozřejmě tady na straně 22 potom popis závěru hry a závěrečného bodování. Takže rulebook určitě chválím. Rulebook je určitě velmi dobře napsaný, jak už vlastně bývá zvykem. Pak tady máme obligátního kila kartonu. Je tady raz, dva, tři, čtyři 8 osm, osm punchboardů, tak se na ně taky počne podívat. Tak, tady jsou něco, co vypadá jako hráčské desky, ty vypadávají teda úplně samy. Z toho, z toho rámečku. Já to takhle přiblížím trošku na kameru, abyste to viděli. Celkově ta grafika vypadá tak zajímavě minimalisticky, že není rozhodně nějak jako přeplácaná. Já si sice občas potrpím na Nějaké pěkné grafické zpracování, ale myslím si, že tady, zejména v kombinaci s těmi zvolenými hráčskými barvami, to bude docela pěkně funkční a hezky to vynikne na tady těch deskách. Pak tady máme spoustu dílků, a tady je, tohle je ten centrální rondel, který je vlastně tím ústředním mechanismem hry. Protože v té hře jde o to, že vy si vybíráte akce prostřednictvím kostek. Ty kostky vám zároveň dávají suroviny podle své barvy, ale vtip je v tom, že čím vyšší kostku si vyberete, tak tím více surovin sice dostanete, ale o to méně dostanete tady těch akčních bodů a ta daná akce tím pádem bude slabší. To znamená, vy se budete muset rozhodovat, jestli chcete radši pět surovin, ale mít jenom dva akční body a tudíž slabou akci, a nebo jestli se spokojíte třeba jenom s dvěma kusy dané suroviny, ale těch akčních bodů budete mít pět a tím pádem budete mít akci silnější. Tady ten systém výběru kostek z toho rondelu nápadně připomíná Tekenu, což je předchozí hra, že jo, jakoby předminulá vlastně. E, nicméně tady tenhle ten twist s tím, že ta síla té akce je vlastně nepřímo úměrná tomu množství surovin, které berete, je určitě tady novinkou a tohle mě dost zajímá, protože si myslím, že to bude vnášet do hry spoustu zajímavých herních rozhodnutí. Máme tady potom další bonus, spoustu bonusových destiček. Destičky s názvy Měst, která patrně v té hře potkáme. A destičky jednotlivých akcí, které slouží k tomu, abyste si mohli v pozdějších hrách randomizovat ten rondel, jinak je předtištěný. Pak je tady spousta dalších destiček, destičky kontraktů, které lze plnit během té hry, a destičky jarmarků, že v každém roce se uspořádá jarmark v nějakém zvoleném městě právě podle tady té předchozí destičky. A pokud tam jako v kupec jste nebo tam máte svůj domek, tak můžete získat nějaké body. Jsou to vlastně bodovací příležitosti, ale musíte být na správném místě, abyste ten svůj úspěch dokázali prodat. Pak je tady spousta destiček s katedrálami. Můžete tady poznat, některé z nich přímo i poznat. Tady je třeba Notre Dame. Případně. Tohle je dokonce svatovícká katedrála. Vy cesto, cestou, jak putujete tou Evropou, tak zároveň můžete přispívat ke stavbě různých tady těchto církevních budov, za což jsou vítězné body. Pak je tady krásný punchboard se surovinami, velmi jednodu, jednoduše, ale efektně prostě Připravenými je tady zlato, nějaké jídlo, vlna, kámen, železo. A úplně na závěr, tady na dně máme hrací desku, která doufám, že se nám sem aspoň částečně vejde. Tady vlastně můžeme vidět ten centrální rondel, kolem kterého si můžeme pak vybírat ty akce, místa na různé bonusové destičky a mapu Evropy, která opravdu je taková minimalistická. Připomíná to hodně staré eurovky a nejsem si jistý, jestli se mi to úplně tak moc líbí, ale jak už jsem říkal, myslím si, že to bude účelový k tomu, že v té hře potom budete schopný velmi snadno identifikovat, co je kde a bude to krásně přehledný. Takže pro lidi, kteří si stěžují, že například Praga Kaput je sice graficky hrozně krásná, ale hrozně nepřehledná, tak myslím si, že tohle bude určitě z požehnání. Je tady dokonce i Praha, takže jak už jsem říkal, skutečně tam svatelická katedrála. Je tady titulní město Tiletum právě zde a spousta dalších zajímavých míst. Takže to je k, tomu, k tomuto. Já se moc těším, až si tu hru vyzkoušíme. Určitě se potom podělím i na Discordu s vámi o nějaké dojmy a zážitky z té hry. Zajímá nás to hodně. A budu rád, když podíváte se mnou. To je asi pro tuhle chvíli vše, milí přátelé. Děkuji, že jste se koukali a budu se s vámi těšit u nějakého dalšího videa zase naviděnou a hlavně nezapomeňte hrát.